Tak tady je další zaječí dostaveníčko. Už to víc nepřiblížím, zajíci jsou ode mě na takových zhruba 250 metrů. Nebudu je plašit, oni by stejně utekli. Takže tak to vypadá ze zaječí zvěří v půlce února. Zajíčci. Tam ten už je pryč, někde utekl. Tady jich bylo víc, ještě když jsem jel a teďka to někde přeběhlo zřejmě za tu trať. Takže se s nima ještě pokochejte lehce. To ať zajíček své jamce sedí sám. No.